Což už bylo znak roadstru, tak byly výrazně praktičnější, protože nedocházelo k bočnímu větru a hlavně od ostatních automobilů nebo proti jedoucích vodě, která cákala na cestující. Takže můžeme odstartovat, pozor, máme uvolněnou dráhu, prosím, cíl je připraven, prosíme vyklidit závodní dráhu, pojedou závodní stroje, prosíme o prostor. A můžeme stát na to vypadá, zatím se nám podrýží. A máme zde auto, pozor, to je závodní rychlost. Tak auto vítězí na celé čáře, lokomotiva ještě jeden na přejezdu a auto už je v cíli. Tak výborně, tak auto navyšuje počet vítězství na dva. Máme na... To si bychom mohli dělat čárky, kolikrát se vítězili na tím autem. Jedna jedna, Můžu říct třeba s bankomatovým Citroenem a podobně. Ten automobil se vyráběl poměrně dlouho, na konci 50. let, kde budeme říct šestiválcové. Jsem sám zvědav, jestli se ta akcelerace toho vozu projeví a tu lokomotivu projeví poprazí. Já teda nevím, ale Pavle, já si myslím, že to je dost nefér, jako proti těm chudáčkům staříčkem vyprdat. Musíme chvilku počkat, doplníme. Vodu už máme, to protože parní lokomotiva kromě uhlí potřebuje i vodu a trochu oleje, takže budeme startovat. Tak vyklíďte závodní dráhu, pozor, pozor, to bude opravdu drsné. To bude rychlé, prosím. 30-koňový auto. Ano, vyklíďte tam cestu. Proti 30-koňové lokomotivě, takže tam to bude opravdu velké. Pozor, vyklíďte dráhu, uvolněte koleje, uvolněte vjezd do továrny. Jinak budete přejetí. Tak start! Tak stroje jsou na trati. Proti tomu ani náš závodní strojvedoucí Kuba, který zatím měl čistý štít, tak nemá šanci. Takže ale tam je prostě bohužel ten rozdíl těch generací.